35,69. Tak to je solidní plat na Annu Kellnerovou, která už je polvišky. Rozlíží se, kde najít tu optimální trasu, kde zprátit, kde získat půl metr, metr na svou soupeřku, která vede na Týnu Šalkovou. Každopádně nesmí chybovat. Maximálně 35,69 a bez chyby. Protože Týna Šalková opravdu přitlačila soupeřky hodně, hodně ke zdi. Ale Anna udržela nervy na úzdě, vydržela a jak jsem říkal, s maximální mírou rizika dorazila do cíle a dorazila pro titul Miss Pink.